Stopa 4, signál, dopad, příjem. Máš tam nic u sebe. Jsem musel být už někde. Jako to není ještě úplně vrchol, že? Tam je tam. Všechna 4 družstva po vysazení vrtulníkem se přesunuli do předem stanovených prostor, kde provedli propátrání, průzkum a poté zaminování mostu. Kurzanti v současné době jsou na tom poměrně dobře, protože po ukončení komplexního výcviku měli v podstatě 2 dny na nějakou regeneraci. A nicméně si myslím, že ten poslední týden pro ně bude ještě poměrně dost složitý, jak fyzicky, tak psychicky.